Ty brďo, tady se to normálně, já už jsem tak dlouho nestreamoval, že už se to tady zase změnilo od té doby, co jsem streamoval naposled na mobilu, což už je, já nevím, měsíc? Možná měsíc, no, když jsem naposled streamoval na mobilu. Nebo tak nějak, no už je to zkrátka, přátelé, dlouhá doba. Každopádně, počkáme, než vás sem pár přijde a poté, jestli mi nezazvoní pracovní telefon, mám dneska práci, což věřím, že nezazvoní, tak plus minus na tu půl hodinku. Kolik je? Je 19.20, hele, do 8 hodin, jo? Přítelkyně půjde vařit, takže potom já už se chci osprchovat a v klidu zalehnout, koukneme se na nějaký film nebo něco takového. Takže teďka teda 40 minut si na vás udělám čas, přátelé, pokecáme o všem možném a nemožném, i když je mi jasný, na co tady budete jako se hlavně ptát a podobně. Ale jo, po dlouhé době dáme prostě pokec. Na úvod chtěl bych tady ty živá vysílání na YouTubeku dát nějak rozuměji, ale nebudu slibovat, jo, že streamu za 3 roky, chápeš, jo, chtěl bych třeba jednou za týden, jednou za 10 dní udělat kecací stream, byť třeba na chvilku, ale vždycky prostě společně pokecat a tak dál, jo, ale nechci úplně slibovat. Hned nás tady naskočilo 80 lidí, super krásný, no a samozřejmě tyto kecací streamy, protože je to naživo, tak je to hlavně o tom, že budu že budu reagovat prostě na vaše komentáře, takže pište a budeme si společně kecat, však to znáte. Like a odběr povinnej, členství a donuty, donaty dobrovolné, však to znáte, ale like a odběr je povinnej, takže to tam nasázejte. Vojta Drát 10, ahoj, Lukáši, nazdar, Gamere, nazdar, Jakub, ahoj, Kotlár Security 2, nazdar, Potatus 2, čus, Lukášův svět zábavy, ještě jednou ahoj, Libor, PSG Crew, ahoj, Martin David, čus, Dominik, Tomáš, David Janáček, Daniel Beňo, Music Master, Tomáš 0501, Zdendis, Kubo, zdravím tě kamaráde, Jan Čaban, Jakub Muzika, Petr Kratos, David Aramec, Ondřej, Tomík, YouTube kanál, Marcel něco, Potatus, Koko Delagrande, Standis, Stanley, teď mi to skočilo, Čipe, Písek něco, Ondro, zdravím tě kamaráde, Happy, Dane, Knoxy, Tomáš a Michal jako poslední. Přátelé, nás tady 120, takže já už nemůžu pozdravit všechny, ale aspoň vás pár jsem pozdravil, ale samozřejmě zdravím vás všechny, ještě jednou ahoj. A jo, jak už jsem řekl, tyto živá vysílání budu chtít dělat trošku pravidelnější, ale nechci úplně slibovat, protože fakt s tím časem je to náročné a jdeme kecat. Tím, že jsme naživo, tak budu odpovídat na vaše otázky a mezi tím vám něco povím, prostě nějaké aktuality, co se teďka kolem mě děje. Tak jistě víte, takže pokud máte otázky, tak je pište a vždycky občas nějakou přečtu a zodpovím. Jistě, vy, co mě sledujete, tak víte, že poslední dny se hodně hnulo věcí kolem Clash of the Stars a že vlastně můžu prakticky oficiálně potvrdit, že na Clash of the Stars 6 na 95% budu. Je to už všechno domluvené, ale ještě není podepsaná smlouva. Dokud není podepsaná smlouva, víte, jak to je. Ale na Clash of the Stars 6 budu. Ovšem, nemůžu vám říct s kým a s kým to bude, se dozvíte až na tiskovce. Kdy tiskovka bude, to ještě ani nevím, takže vám to ani nemůžu říct, ani nemůžu naznačit, ale jistě víte, vy, co sledujete mě nebo sledujete Clash, že ty gala večery jsou v určitých časových pásmech, jakože měsících a podobně, takže si asi dokážete třeba vzhledem k minulému roku vyvodit, kdy bude plus minus tiskovka a kdy bude plus minus následující gala večer. Hodně tady píšete, jestli v Ostravě, hele, já se přiznám, že nevím. Já se přiznám, že mi to pár lidí nadhodilo, ale přímo od kluku z Clashe, Jani, nedávej mu prosím ten meloun. Spadlo, jo, tak to nevadí, ale fakt mu nedávej. Takže já nevím, kde to bude, jo, ale jako bral bych Ostravu, hele, kdo neví, tak já jsem od Olomouce a do Ostravy to mám 100 kg lásku, jo, takže jako já bych to bral. Tady někdo píše nějaký PSG Crew, Clash 6 bude 21.10. v aréně v Ostravě, hele, jako sám přesně nevím, ale vím, že to bylo na Wikipedii a že tam třeba bylo, že 31.12. nebo kdy, má být v O2 aréně další Clash, jo, což prosím vás je hloupost, jo. Tady tohle si je nebo není pravda,
přiznám se, že jako fakt nevím, takže nemůžu ani potvrdit, ani vyvrátit. Ve výsledku mě osobně to je jedno. Co mi jedno není, tak je to, že prostě už jsem v přípravě, hej, a to vám musím povědět, jo. Pak přečtu zase vaše nějaké otázky a dotazy. Jinak je nás tady 160 a jenom 27 lajků, pojďte tam naházet lajky, ty jsou povinny, jo. Takže like povinnej, odběr povinnej, členství a donaty jsou dobrovolné. Co vám ale musím povědět, a je to celkem jako zajímavé, nyní se tady chystám vlastně na čtvrtou, nebo už jsem začal, pozor, už jsem začal čtvrtou MMA přípravu na svého čtvrtého soupeře, který už vím, kdo to je, ale jak říkám, říct si to budu moci až. Dozvíte se to prostě až na první tiskovce. Ale co je vtipný, že mi příprava začala plus minus před 14 dny. Hej přátelé, já za těch 14 dnů jsem zvládl mít víc zranění, než za všechny čtyři přípravy, ty vole, předtím. První týden jsme začali, dávali jsme trošku sparingy, já jsem dostal tolik, vole, jeb do hlavy, ty vole, nějakých direktů, háků, kopaček, vole, jo, kdy fakt jsem měl jedno oko celkem jako ne škaredě, ale fakt jako asi třikrát za sebou, furt tady natekli červený, vole, bolavý, OK, malá věc. S trenérem, s Peťou Bartoňkem, jako hodně jedeme kopy, protože ty mi celkem jdou, tak se snažíme zlepšovat a tak dál. Tím, že kopeš, tak nejenom, že útočíš, ale i se bráníš, takže i dostáváš. Hej, já jsem dostal tolik kopaček jako, a tolik koňárů do nohy. Já jsem dva tréninky za sebou dostal tak brutální koňáry, že nemůžu skoro chodit. A teďka, bohužel, z posledního tréninku zatím asi moje největší zranění, trošku se prostě bojím upřímně, jeli jsme s trenérem zem, s Peťou Bartoňkem a na zemi vlastně on mi dával amerikánu, což je páka přes ruku, že tě vlastně takhle chytne, jednu ruku druhou dá za a tak ti tu ruku jako vytočí, to prostě to je na zlomení ruky. Jo, ale to se jako dělá pomalu při tréninku a tak dál, což on udělal, ale mě tam tak brutálně prostě křuplo a mám teďka tady jako fakt jako strašně bolavý. Ten trénink byl ale včera ráno, takže já věřím, že zítra MMA trénink vynechám. V sobotu, v nedělu půjdu nějak do fitka to zkusit rozhejbat a že od příštího týdne jako budu dobrý. A to mě fakt jako bolí i na dotek. I na dotek to mám prostě takový nateklý. Mě to tady fakt jako hodně bolí, ty vole. Jo? Jsem šel dneska do lékárny a přítelkyně, protože zdravotní sestra, tak ona jako vždycky má jako přehled, co koupíme a tak dále. Hej, šli jsme do lékárny, jestli nějakou mastičku, teď já nevím, jestli paralel nebo něco, ona se tam zeptala té... Niklofen, nebo co? Niklo klitorisovou. Voltaren. Voltaren s klitorisovou mastí, nebo co? Voltaren klitorisová mast. No, a hej, ale to je jedno, ale to vám chci povědět, ne? Tak asi protože jsem dlouho v lékárně nebyl, protože jsem debil, jedna nebo druhá věc, a to fakt poslouchejte, to je vtipný. Tak je ani teda tady ta Voltaren klitorisová mast, takže uvezmem, říkám jasný, jo, prostě super, hej, šahal jsem do peněženky, do kapsy, říkám, prostě mastička, vole, víš co, to bude 80 korun, stovku, možná lehce přes stovku, 430 korun za mast. Píči, já jsem, ty vole, jsem říkal, že tu ruku si radši uřežu, vole. Samozřejmě ne, tady na těchto věcech se nesmí šetřit, hej, ale ty jdeš do lékárny, si koupit mastičku, hej, a ty dáš za debilní mastičku 430 korun, hej, no prdele, prostě, hej, kde to žijem. Já teďka nechci jako nějak, já to vezmu globálně, jo, hej, ale kdo si tohle může prostě dovolit? Já vám říkám, že jako běžný člověk, který buď má třeba dětská, nebo prostě ženská samoživitelka, pokud má bolavý koleno nebo něco a chce si tohle koupit, tak si to nebude moc dovolit. Hej, mast za 430 korun, ochu. Jako ona je pravda, no, ona má kolik, ona je jako trošku, no, jako tak není úplně velká, jo, ale jako jo, vydrží mi třeba na 2-3 měsíce, jako jasný, ale prostě, hej, bolí mě ruka, jdu si koupit mastičku, hochu 5 kilo, skoro 5 kilo v prdeli, vole. To je prostě masakr jako dnešní doby, no. Ale přesně jak tady píšete, jestli zabírá a tohle, jsou věci, na které bys neměl šetřit, jo. Když máš zvířata, tak na nich, a když máš prostě, nebo když máš zvířata, tak na nich a na svém zdraví. To jsou a na jídle, na kvalitním jídle. To jsou věci, na kterých bys neměl šetřit. Já s tím souhlasím, ale jako teda nebudu vám kecat, jako kurva, doufám, že už v lékárně dlouho zas nebudu. Frankenstein, zdravím. Tak, já jdu přečíst nějakou vaši otázku. Ahoj, Karlosi.
je také video o tom, jak to dopadlo s tím Leonem Scottem, kdo to vlastně je. Hele, není a je to už dávná minulost, nezajímá mě to, a i kdybych to teďka věděl, kdo to je, tak to mám úplně v píči. Je nás tady, přátelé, přes 200, moc si toho vážím, pojďte dát aspoň 100 lajků. Kdo chce, tak členství a samozřejmě donaty jsou dobrovolné. Mimochodem na Hero Hero házím průměrně dvakrát až třikrát týdně zajímavá trošku kontroverznější videa, takže kdo by chtěl vidět nějaký bonus navíc, tak můj Hero Hero Carlos Benda, můžete se mrknout a najdete tam opravdu spousta zajímavých videí. Například zrovna včera jsem tam přidal video skrz Mavara, protože vám to tady teďka trošku vyspoileruju, poslední video na Hero Hero, protože možná nevíte, že já jsem s Mavarem měl být na Clash 6. Prakticky už to bylo domluvené a tyjo, ty máš o tomhle přehled, jak to bylo dlouho, co jsem měl mít s tím Mavarem ten zápas, co jsem si tam psal s Tiberiušem, to bylo tak týden, ne, co jsme s tím počítali? No snad 14 dní, já už jsem normálně domlouval i, no, já jsem to normálně už jako domlouval s trenérem, s klukama, už jsme sehnali vlastně i klučinu, který mi měl jako Mavara simulovat, tady jednoho kluka z Mohelnice, co je mistr České republiky v K1 právě, Radek Moravec se jmenuje, tak už i s ním jsem se bavil a teďka to teda víte už i globálně, já jsem měl být na Clash 6 s Mavarem, prostě už to bylo domluvený, jo. A co taky teďka můžu říct, co je trošku potupné pro Mavara, a vlastně to tady řeknu, protože to je holej fakt. Mavar mě vlastně vyzval na zápas, chtěl mě hrozně mlátit a ještě, že mi pak aj psal a prostě, že ty uvidíš ulice. A pak se domluvá s klukama z Clashe a chtěl jít pravidla K1. Že nechtěl jít prostě ulici, jako klasicky pravidla MMA, jo. Což mě teda přijde úplně extrémně. Gonzi a Nelinátore, díky moc, že jste se stali členy, díky moc, vítám vás ve Valhale a nesmírně si toho vážím, děkuji. No ale abych to dořekl, tak nějako fascinovalo, že Mavar mě vyzval na zápas ulice, půjdeme ulici a pak no ale půjdeme pravidla K1, jo, což teda jsem se mu trošku vysmál. Ale abych teda byl férovej, tak musím podotknout, že pak teda přistoupil, že teda OK, půjdeme i MMA, jo, to zase teda abych byl férovej, jo. Ale první nadhodil tady tohle. No. Co znamená K1? No, já to řeknu velice laicky, prostě bez země. Jo? K1 je prakticky úplně to samé jak MMA, ale nemůžeš tam mít zem. Prakticky je tam ořezaný grappling, wrestling, ale není tam vůbec zem. Jo? Což prostě není ulice, ty vole. Tak ty furt meleš, machruješ ulice, já se mlátím na ulici a jako když jdeš na ulici se mlátit a jako spadnete spolu na zem, tak stop, Vstáváme a jdeme se mlátit dál, no tak co to je za bullshit, ty vole. Dark Drope, díky moc, že jste stal členem naší YouTube komunity, díky moc, vážím si toho kamaráde a vítej. Tak, co píšete? Oholíš se na Clash 6, kámo, jasný, než bude tiskovka, tak musím skočit. Berti. Tak musím skočit za klukama do barbru a udělat zase sebe člověka samozřejmě. Tak. Bendo, chtěl by si jít proti dvousekundovému Matě. Já se omlouvám, nevím, kdo to je. Hej, ale mě o něm někdo něco říkal. Že mě někde chválil nebo něco. Nebo že... Já teď nechci kecat, ale buď že mě chválil, nebo že je to můj fanoušek. Já nechci kecat, prosím vás. Ale někdo mi o něm něco psal, ale podle mě něco pozitivního. Podle mě, že mě někde chválil. A čurumpe! Bertík si chce hrát. Nechci kecat, jestli jsem si ho spletl, tak se omlouvám. Ale podle mě je to nějaký klučina, je to streamer slovenský na YouTube. Jo, to bude asi ono, on je někde chválil, on se mnou chce zápas, nebo něco? Nebo jako to nadhodil? Je to v pohodě, typek. Já si ho nemůžu zařadit, no, ale podle mě mi s ním někdo nebo pár lidí napsalo... Jako pozitivně vůči mé osobě. Tak, a kvůli čemu nebudeš zápasit s Mavarem? Hele, tak to je úplně jasný, vzhledem k tomu, co se kolem něho začalo dít a jak to eskalovalo a gradovalo a prakticky neustále graduje a že Mavar je schopnej prostě i dál začít vyhrožovat dalším lidem a že jim bude skákat po hlavě a jim matkám, tak já s tím člověkem nechci mít nic společného. Tohle už je tak za hranou, že...
s tím nechci mít nic společného a upřímně nebudu říkat detaily, ale i Clash od něho dal ruce pryč, jo? Co to je, zobrazit zprávu. Jo, tady jedno, jo, potenciálně nevhodné zprávy. Aha, jo, já se omlouvám, já teďka nemůžu zobrazovat zprávy, které vám nepřijdou, jo, tady ten YouTube je nějaký novej. Takže pokud asi napíšete nějaký sprostý slovo, tak možná to nepůjde vidět, jo. Prostě family friendly, víte co, na YouTubeku. Jestli chcete vulgarizmy a zprostoty, pojďte na můj Hero, tam se občas můžu i rozšoupnout, tady to opravdu ne. Tak, přátelé, nás tady 270 a jenom 96 lajků. Hoďte tam ten like a odběr je povinný, členství a donaty jsou dobrovolné, ale ať tady máme ty lajkose, ať mi trošku skáče algoritmus nahoru, chápete. Tak, jdeme dál. Tak, já tady přečtu, tak co napíšete, Dark Drop. Byla sranda, když jsem lidi v Německu učil skandovat u televize tvoje jméno. Ježíš, to si vážně, ty jsi z Německa, jo, nebo pracuješ v Německu, nebo něco takového. Hele, já se ti přiznám, ale kamaráde, mě vlastně po tom posledním gala večeru jako poslalo tolik lidí videí a fotek z hospod a podobně, jo, kde prostě jako mi fandili a skandovali moje jméno a tohle. Je to hele, pro mě to bylo něco úplně novýho, i v té hale 5000 lidí skandovalo moje jméno a prostě nebudu kecat, to je neuvěřitelný zážitek. Je to něco jako fakt hrozně krásného, jo, jako ty vole, bych se mohl rozplývat tady, chápeš. Tak, jak si myslíš, že by dopadl zápas Sivák versus Mavar? Spíš pro Siváka, jo, ale jako Mavar je jeden z nejlepších postojařů, jako jo, co si budem, ale jako vsadil bych si spíš na Siváka. Čau Karle, půjdeš s Polákem na tu večeři? Jo, hele, to video mi poslal dneska asi 20 lidí. Abyste byli v obraze, Tomáš Polák dneska vydal nějaký krátký TikTok video, kde vlastně říká, že jsem měl ve všem pravdu a že Diego je takovej a makovej. Každopádně pro mě už je to pase. Je to už prostě minulost, je to pryč. Já proti Tomášovi Polákovi jako takhle prostě nic nemám, ale v pár věcech mě zklamal, když byl s Diegem. Ale jako nejsem vůči němu nějakej zahořklej nebo něco takového. A jako věřím, že i v budoucnu jako my dva spolu budeme na nějaké rozumné vlně, že do sebe nebudeme pičovat a hejtrovat. Ale jako chápete, jo, prostě Tomáš Polák přece jenom x měsíců jako se vůči mé osobě choval fakt jako nevhodně, no. Ale to už je minulost a jako tohle já jebu. Samozřejmě Diego Kotlár to je něco jiného, to je člověk, to je špina, se kterou nechci mít nic společného, nikdy. Jo, ale Tomáš Polák jako mávnu rukou, chápeš? Nad naší minulostí jako něco. Tak, co říkáš na tiskovku I am Fighter Cverna versus Závora X Tear Down? Hele, jakože... Ať si každý dělá, co chce, jo, ale ty volej tam do sebe pěstma takhle, chvilku před zápasem prostě, jo. Chápeš, to stačí jedna rána, máš zlomenou čelist, máš zlomenou ruku a tohle, ale oni jsou, víš co, jako zabijáci. Aspoň to lidi naláká, aspoň to lidi zajímá. Já to zase vyskroluju, přátelé, dolů. A pište dál. Tak. Takže. Diegovi tréninky hradil Clash, anebo z vlastní kapsy? Clash určitě ne, bylo to tam určitě o nějaké domluvě, ale jako Clash mu to určitě nehradil. Tak, co říkáš na to, že Kotlár vyzval Carlose jako Vémolu? Samozřejmě úplně scestná jako hloupost. Carlos Vémola, vydržte snopy! Carlos Vémola si udělal srandu a celý národ, kromě Jardy a Diega, to pochopili, no. Takže asi tak prostě, no. Clash 6 brzy, ano. CCL, zdravím tě, omlouvám se, jestli jsem tě nepozdravil nebo něco takového. Pecky, díky moc za donate, díky moc za 9 korun, i to se počítá, děkuju. Kolik je Bertikovi? Bertik už je starý děda už, no, už mu bude 7. Už je to stařešina, no. Kdo by nevěděl, tak angličtí budoci vlastně patří k nejméně věkovým plemenům na dožití, no. Oni mají pouze 8 let průměr života. A Bertikovi už bude 7, no. Ale já doufám, že Bertik bude ten bulldog, který tady... Berti! Ale sakra, on furt dělá bordel. No on ty polštáře, víš. Bertik bude určitě ten bulldog, který tady bude aspoň s náma 10-12 let. Já mám trošku strachu přímě a nechci tady na tohle myslet, protože jeho tatínek umřel v 7 letech. Jeho tatínek umřel v 7 letech právě. Na mozkovou něco... Jako něco, na co bulldoci umírají celkem často, no právě. Tak...
Strašně cením tvoje vystupování, Karlosi, tím myslím, na tiskovkách a tak dále, fadím ti jen tak dále. Jaroslave, díky moc, kamaráde, díky moc. Hrál jsi někdy Minecraft? Hele, nehrál? Nehrál, no. Karlosi, dostal si 5 členů gift? Hele, vůbec nevím, co to znamená. Jako, že někdo daroval členství, jo, 5krát. Ježiš, tak to si moc vážím, to díky moc. A ježiš, děkuju, blázni. Samozřejmě nebudu kecat, víte, jak to je, tady ty prachy, co mám z YouTubeka a z Hero Hero, mi teďka hodně pomáhají, protože na rovinu tím, čím se živím hlavně jako trenér, online coaching a tady tyhle věci, já to musím dávat hodně do ústraní, protože prostě příprava na MMA zápasy, a já to beru zodpovědně, je fakt časově náročná, do toho přítelkyně je časově náročná, chápeš? Jsem teď podívala. A ne, přítelkyně ne, ta mi právě nejvíc pomáhá, bez ní by to bylo kurva náročnější, blablabla, takže díky moc za jakoukoliv podporu, za jakýkoliv donaty a tak dále, vážím si toho. Tak, co píšete? Vy jste moc příjemný, díky moc, s kým budeš mít zápas? Patriku, Berti, nesmíš kousat polštář. My tady máme nový gauč a tam jsou 3 polštáře, které prostě jsou tam jako jenom daný. A to je pro ty psy jako... To je pro ty psy hruza. No. Tak, bohužel, můj soupeř bude oznámený až na první tiskovce, ale co vám můžu říct, řekl jsem to opět na Hero Hero, tam se dozvíte všechny věci jako první i věci, které normálně nikde neřeknu. Snoopy, pojď si dát, ty jsi mu dala už? Aha. Co vám ale můžu říct, tak můj aktuální soupeř se vybíral prostě podle toho, aby to byl kvalitní zápas, jo, čili fakt jsem chtěl někoho, to jsem řekl i klukům z Clashe, kdo už má aspoň nějakou fighterskou minulost. Jo, to mi bylo splněno, takže já jsem spokojený, jo. A už jsem to právě i nadhodil, můj soupeř bude teďka po Roubičkovi, jasný, buďme upřímní, ale po Roubičkovi to bude určitě nejtěžší soupeř, jo. Já bych tady nadhodil ještě nějaký další věci, ale to prostě nechci a prakticky i nemůžu. A ještě zdůrazňuji, prosím vás, strašně důležitá věc, ještě to není podepsaný, jo, ještě to není podepsaný, takže ještě se náhodou může cokoliv stát, víte, jak to je, dokud se to nepodepíše, tak to není 100%, ale Clash 6 se mnou. S dobrým zápasníkem. Věřím, že to bude, jak říkám, těžký zápas, těžký fight pro mě, ale pohlídám si to a věřím, že bude vítěznej. A vzhledem k tomu, jak teďka dřu, ty se zřízla? Ne, no, hej, prostě ta hochu, já radši, no dobrý, jedem dál. A věřím, že ten zápas bude vítěznej a dokonce i věřím, že ten zápas bude neúplně jednoznačný pro mě. Hej, tak víš, kdo to rozepíná, ty gauče? Snupin. On normálně teďka kousal, a normálně ho... Zapíhat polštář, ty hajzliku, pojď za mnou, a tvář jak nic, no. Online trenér si skvělý, díky moc. Šel by si s tím Pablem jako král z Kokotu, jo, z TikToku, pardon. Hele, pokud, takhle, já vím, že zápas mezi mnou a Pablem by byl jeden z nejsledovanějších, jo, upřímně to vím. Ale prostě viděl jsem jeho první zápas a to by se buď muselo udělat pravidlo, že bych měl zavázaný nohy a jednu ruku, nebo já prostě nevím. Jo. A já teď nechci machrovat, jako jo. Ale prostě podívejte se na Pavlu v první zápas. Nebo prostě na jeho zápas. Zdůrazňuji, pokud teďka Pablo trénuje, pokud teďka Pablo dře, maká a třeba bude mít nějaký zápas a předvede pěkný výkon. Hele, já bych se toho nebránil, protože já vím, že... Protože já vím, že zápas mezi mnou a Pablem by byl jeden z nejsledovanějších. To vám říkám na 100%. Ale prostě ze zápasového hlediska, jako teďka, by to byl zápas na 10 vteřin, jestli vůbec, prostě, chápeš? Buďme upřímní. Pokud dře a maká, pracuje na sobě, ty vole, já si to přeju, aby měl nějaký zápas, aby předvedl dobrý výkon a jdeme do toho. Ale prostě aktuálně jít s Pablem by byla super tiskovka, super Before the Clash, věřím, že by to trhalo rekordy. Fakt jsem přesvědčený, že prostě 500 000 na Before the Clash bych já s Pablem udělal, jako shlédnutí. Ale prostě ten zápas by byl ohovně. Leda dát prostě, já nevím, že Pablo by šel třeba bez rukavic a já bych měl třeba bambule, jo?
třeba prostě udělat mi nějakou nevýhodu, ale prostě to i tak by nemělo cenu, jako já říkám, já nechci zase jako machrovat. No, no, dobře, jedeme dál. Tak, já to zase, přátelé, posunu úplně dolů, protože je vás tady 330, takže jedem. Přátelé, 330 a 100, jenom 154 lajků, aspoň 200 lajků, pojďte tam naházet. Like, odběr je povinnej, členství a donaty jsou dobrovolné, pokud chcete super věci navíc, tak hero, hero. Tak, šel by si časem s Grznárem, DJ Blacku, na to už jsem odpovídal hodněkrát, ale v rychlosti ano, nevadilo by mít i do zápasu s Filipem Grznárem, ale on nechce, že nechce jít jako s kámošema, což plně respektují, takže k tomu zápasu nedojde. Pablo versus Huhu by bylo vyrovnané. Tak to za... No, jako když teďka možná, jo, hele, já nechci... Pojedeme radši dál. Tak, jaký fight v Clashi by podle tebe vyprodal O2 arénu? Hele, samotný jeden fight v O2 aréně by asi, jako nevím, ale až bude O2 aréna, tak jako jsem přesvědčený, že tam budu já asi s Jardou. Že tam bude Bayer s Tomášem Lesím a jako za 2 roky nechte se překvapit, jo, ale já tam budu mít zápas prostě s někým velkým, čili já tam budu mít zápas buď s Jarinem Kotlárem, ale do té doby ho už stejně asi ještě jednou, dvakrát zase porazím, takže jako nevím, ale já tam budu mít zápas s někým velkým, Bayer tam bude mít zápas s někým velkým. A pokud já nebudu s Jardou, tak Jarda tam bude mít zápas s někým velkým. Buďme upřímní, ty největší taháky. S Peťou Rajfem si říkal, hele, Peťa Rajf, já bych s Peťou Rajfem šel, ale Clash to nezajímá, protože oba dva jsme prostě normální kluci. Jo, jako Peťa Rajf je můj kamarád, dobrý kamarád, což ale my jsme se o tom bavili, nám by to nevadilo. Jo, jsme kámoši. Berti, to ale nemůžeš, sakra, Jani, prosím tě, pojď to zvednout, buď tak hodná, já se omlouvám, že tě otravuju. To ale nesmíš. Berti, to nesmíš, on totiž polštář ničí. Bertine, tady máš, tohle. Berti, tady máš, pojď sem. Zlobivý psí bak, mám doma 5 psů, chápeš? Berti, tady. Tady, tak, to si ver. Tady, když tak kopni mu tu, ať on si hraje s ňou. Tak, a tu děl něco? No, dobrý, on tam bude s tím. Ale co vám můžu říct o Peťovi Rajfovi, omlouvám se za kulturní vložku, co vám můžu říct o Peťovi Rajfovi, tak on měl s panem Hvězdičkou, ale pan Hvězdička je údajně ultra něco, takže ten zápas s ním nebude, protože si řekl úplně nesmyslnou částku si řekl. Snad tady neříkám úplně až moc inside info informace. Ale sranda je, že Peťa Rajf měl jít se Žralokem, že mu byl nabídnut Žralok, což Peťa Rajf nechce prostě se s takovým člověkem zahazovat. Klidně ani si to vyříč, chvíru. Jo, děkuju. Jo, takže mu byl nabídnut Peťovi Rajfovi Žralok, což prostě, že se nechce s tím člověkem zahazovat. A pak mu byl nabídnut ještě jeden z mých vyzývatelů. Jo. Ale což já chápu, protože prostě Peťa Rajf, já už jsem to i Peťovi říkal, a to myslím absolutně bez urážky, naopak nějak spíš jako k vyzvihnutí, že Peťa Rajf je ve výsledku, až bude v Clashi, tak on bude jako hodně podobný mně, prostě mé osobě, Peťa Rajf, jo, protože je to prostě slušný chlap, umí se chovat, umí mluvit, tak je jasný, že mu budou chtít taky dávat prostě, víte koho, chápeme se, jo, takže asi tak. Tak, já to zase posunu úplně dolů, přátelé, protože nás tady 350 a píšete hrozně rychle, tak já to vždycky posunu hodně dolů, nebo jako úplně na začátek. Tak. Světozář Ziko, díky moc, vážím si toho. Karle, kdo si myslí, že vyhraje, Kotlár nebo Datel? Budu fandit Datlovi, ale vidím to tak 65 pro Kotlára. Jo, ale budu fandit Datlovi a věřím, že si Datel vydrží prvních 40 a 60 vteřin, tak ten zápas vyhraje, protože Jarda neumí nic jiného, než jenom prostě agresivně mávat, bouchat a to ještě on ani neumí moc trefovat, jo, ale prostě když trefí, chápeš, je to 120-kilovej tlusťoch, který když trefí, tak tu ránu má. Takže si Datel tohle zvládne, tak pak ho dá. Tak, ahoj Karlosi, jsem moc rád, jak jsi se rozloučil s tím Lobotomem, jsi pro mnoho lidí vzor a děláš, co děláš moc dobře, fadím ti Karlosi. Carlos, no díky moc a díky moc, že jsi členem, ani jsem si toho nevšiml, děkuji.
A jo, hele, nic víc třeba se žralokem řešit. Já jsem to nadhodil a řeknu to tady znova naposled. Zrovna 2 dny zpátky, když jsem řešil právě aktuálního soupeře, tak jsem nadhodil klukům z Kleše do hlasovky, že někdy v budoucnu bych jako s tím žralokem šel. Potom ale, co žralok natočil včera to video, tak prostě ne. Jo. Pokud člověk mi jako zavýhrožuje, jestli cokoliv, jo, na mě jako budeš tahat nějaký zlé něco, tak jdeme k soudu a já z tebe vytřískám prachy, já se s takovým člověkem zahazovat nebudu. Přátelé, já jsem si zažil hrozný bullshit s Diegem, kvůli němu jsem byl 3x na policii a jednou ještě na městském úřadě v Hanušovicích, jo. A teďka mám jít s dalším, který jako ti začne vyhrožovat soudama a že z tebe vytříská peníze, ještě než vůbec se podepíše nějaká smlouva a ještě než vůbec majit k zápasu, prostě ne. Já chápu, že jsem v organizaci, která staví hodně na tom trash talku, na tom bizáru do nějaké míry, já tam nepatřím mezi ten bizár, ale chápu, že to k tomu prostě musí nějak bejt, ale já se nebudu zahazovat s lidma, kteří jsou prostě, kteří se chovají takhle, prostě nebudu, jo. Další věc je, jako co si jistě každý, kdo aspoň trošku přemýšlí, tak jistě asi u mé osoby vidíte, že jako já těch vyzývatelů a soupeřů mám dost, jo. A já si prostě můžu vybírat, jo. Což jasný je to o tom, že zase Clash mi prostě někoho nadhodí, jo. Ale prostě jako kdyby mi řekli, hele Carlos, jdeš se Žralokem, tak já řeknu, hoši, nezlobte se, prostě nejdu. Prostě nejdu, dejte mi někoho jiného, nebo teďka vynechám, jo, ale prostě fakt ho nechci. Hotovo, jo. Ale zatím, díky tomu, že mám s klukama z Clashe velice dobrý vztahy a věřím, že taky zůstane prakticky kamarádsky. My jsme kamarádi, já jsem jak s Tomášem Lesím, tak i s Tiberiušem jsem kamarád. A vždycky se prostě domluvíme na té kamarádské bázi tak, aby jsme všetci byli spokojeni. To se týká úplně všeho, jo, prostě smlouvy, peněz a i právě těch soupeřů, jo. A teď jsem klukům prostě řekl, hele, já chci teďka teda soupeře, aby to byl kvalitní fight. Prostě dejte mi někoho, kdo má nějakou fighterskou minulost, něco, ať je to jasný, ať je to pro vás zajímavý, ale chtěl bych tohle. OK, byly tam nějaký jména, jedno z nich prostě mi nadhodili, jdeme do toho. Takže tak. Tak, já to zase posunu. Ivory Malkolné, díky moc za 25 korun, i to se počítá. Ve Zvole u Mohelnice, samozřejmě tam jsem byl hodněkrát, bydlím v Mohelnici, takže jako to je, chápeš, to je tady kousíček. Tak. Tak, třeba tady. Ahoj, Mike je pán versus Kubelík, víš info, toho se v životě nedočkáme, ale jako nevím info, ale toho se v životě nedočkáme. Už byl už ten soupeř v oktagonu. Sestřičku, jako ne, ale nelámejte ze mě, jako kdo můj soupeř je, dozvíte se to na první tiskovce. Jo? Já fakt nic nemůžu říct. A jediný, co jsem mohl říct, jsem řekl, jo, prostě je to člověk, který má nějakou fighterskou minulost, prostě už stál v ringu v kleci a trénuje, je v něčem dobrý a tak dál. Plus má samozřejmě další věci, které se líbí Kleši, chápeš. Nic víc, jo, fakt nemůžu říct. Tak. Bejr versus Soukup, toho myslím taky, že se nedočkáme, jo, ale nikdy nevíš samozřejmě, jenom jako co já si myslím, jo, tady zdůrazňuji. Jestli je Tomáš Lesí bohatý, jo, já nevím, já mu to přeju, protože za mě je Tomáš Lesí strašně fajn, prostě příjemný, v klidu člověk, takže já mu přeju, ať je tak bohatý, jak on sám si přeje. Jaký je můj vysněný soupeř? Janí, jaký je můj vysněný soupeř? Za koho bych měl miliony, no. John Mariánek třeba. To by mohl být milionový zápas. Mimochodem, já proti němu vůbec nic nemám, no, to zdůrazňuji, jo. Mě teďka napadlo, jako za koho bych dostal nejvíc peněz, jo. Já fakt nevím. Jako vysněnýho soupeře asi prostě nemám. Asi nemám. Třeba Vémola. Hele, to by byl zápas na pár vteřin, jako buďme upřímní, jo. Tak jak tady Jarda Kotlár prostě, jo, že jde s Vémolou, ty vole. Bude prostě do zápasu, bude se řešit zápas, který by trval 10 vteřin, chápeš? Jo, to je scestný, jo. Lesího brácha, ježíš, s tím jsem kámoš, ty vole, jo, Tobiáš. Čo jsem to řekl blbě, jestli jo, tak se omlouvám. Tak.
Zdar Karlosi, co říkáš na, na anonymní udání Lesiho konkurence? Hele, viděl jsem ten článek, ale že jsem ho nečetl, takže nevím. Takže se k tomu nebudu vyjadřovat, jo. Tak, ahoj, Markus Revolta to není, víš? Ne, ten se vyjádřil hned ten den v noci a jako v klidu a s respektem odmítl, což samozřejmě i já plně respektuju a teď ne, třeba za pár let, kdyby si to rozmyslel. Hele, jako krásný zápas bude já versus Angel, jo? Kuba Angel mi říkal, že třeba za 2-3 roky, že si chce ještě něco stihnout a pak, že bychom do toho šli a vlastně dokonce mi i napsal, což asi jako víte, jsem to zmiňoval, on mi přímo Kuba Angel jako napsal, jo, že klidně jako, když už do toho půjde, takže jako, že bych i chtěl jako mě, skrz asi už jako, že tam mám nějaký to jméno a tohle. Takže jo, to si myslím, že bude super zápas. Já versus Kuba Angel, on má ještě o nějakých 20 kg víc než já. Silově je daleko, daleko dál než já zase budu mít ty zkušenosti a tady tohle, to bude dobrý zápas. Navíc on je ještě o hodně vyšší než já, to si myslím, že bude úplně super zápas. To si myslím, že Tobiáš, jo, Tobiáš, ano. Tak, já to zase posunu úplně dolů. Chtěl bych tě vidět proti tankistovi. Nevím, kdo je tankista, omlouvám se. Tak, jestli oslovil Clash Mariánka nebo ta káma, vůbec nevím, vůbec nevím. Angel ale není fighter a co jsem viděl ty tréninky, tak to v sobě nemá za mě. Pavle, však jak říkám, pokud jako Kuba Angel nebude chtít nebo cokoliv, tak samozřejmě do toho nepůjdem, jo. To by musel chtít on, jako aby jsme mi do toho zápasu šli, ale jenom podotknu, že jsi viděl nějaké jeho tréninky a že podle tebe na to nemá. Hele, já na tréninkách taky často vypadám jako marně, jo. To zase jako pozor. A je fakt něco jiného trénink, těžký sparring a samotný zápas, jo. Jako fakt podle toho se nemůžeš úplně prostě toho člověka nemůžeš úplně soudit, jo, podle toho. Tak. Aleš Bejt, jestli se vrátí do kleše, třeba jo, uvidíte. Karlosi, prosím tě, jak postupně přicházeli pejsci do tvého života? Bertik, potom chvilku na to Maxik, potom půl roku na to Bobišek a pak půl roku na to Dejzinka se Snupičkem. Takže přesně takhle. Že jo, obludý, hruza. Tak, do konce roku dva gala večery, ne, do konce roku jeden gala večer. To asi taky můžu říct, to taky není žádný tajemství. Tak, Anabolic Horse, hele, nevím o tom, že on by něco chtěl, nebo takhle, ale jako... Anabolic Horse do mě párkrát pičoval, jo, jako já proti němu nic nemám, a on pičoval do hodně lidí, jo, i do Bejra, do všech. Ale jako kdyby samozřejmě jako chtěli do zápasu, tak samozřejmě, že s ním půjdu, to jako, jo. Protože, hele, jako abyste pochopili, prostě já tam vidím ty čísla, jako jo, já jsem upřímnej prostě, jo. Takže, chápeš, jo. A navíc taky Anabolic Horse je podobný to, co Kuba Angel, jo. Prostě obrovský chlap, silově, daleko jinde než já. Tohle, chápeš, jo. Ahoj, přijdeš mi jako nejvíce v pohodě, člověk z celého kleše, přeji ti hodně štěstí k tomu sehnat soupeře, co nebude úplný lobotom. Hele, teďka ten soupeř, který ho budu mít, tak je... No vlastně já to nemůžu říct, ale věřím, že tohle... Ne, pozor, já bych to neřekl blbě. Můj teďka soupeř, který ho budu mít, tak rozhodně není guma ani lobotom prostě, jo? Možná má nějaký svoje jiný mouchy nebo jiný věci, jako zase, jo, já bych vám tady něco řekl, ale nemůžu. A to pochopíte, až se oznámí, ty vole. Ale rozhodně to není člověk, co by byla nějaká špina nebo odpad, jo. A rozhodně vím, že to není člověk, který by mi šel do přítelkyně, do rodiny, do psu a tak dál. Když se bude srat do mě, jdeme do sebe, jasný, absolutně v pohodě, Ježíš Maria, jdeme do toho, jo. A u toho to vím. Mavar ne, pust si tenhle stream od začátku a budeš vědět. A žralok to určitě není, dal jsem své slovo, že s ním prostě nikdy nic. A to platí, já se slovo držím. Tak, Bronislav Musil, tebe zdravím a hned tě zabanuju. Nazdar. Tak, Pavel Bera, ne, a ten by ani nechtěl, to je profesionální kulturista, to by byla škoda, on ať se drží svého řemesla. Jo, jako kdybych chtěl jít do kleše, tak zase, abych se toho taky jako nebránil, ale u něho je to škoda, já mu hrozně fandím, protože on je jeden z největších talentů tady, jako, jo, ty vole.
Tady Janko, hele, ten mě zase přijde nejvíc v pohodě, to je pro mě takovej sympaťák, že toho by mi bylo hrozně líto toho jako mlátit, jo. Ale jasný, kdyby jako do toho chtěli, tak ježišmarja, neříkám ani půl slova. Ale ten je tam přijde nejvíc jako sympaťák, no. Tak. Rytmus. Hele, je prdel, jak se nenápadně v jednom story nadhodil Rytmuse, kolik lidí se toho chytlo, ty vole. A Rytmus je boxer, Rytmus boxuje. A kdybych já měl jít jako do boxu s Rytmusem, tak mě zmlátí. Já mám box ze všeho nejhoršího, jo. Ze všech vlastně, když dělám MMA, tak ze všech vlastně těch rozdělených disciplín toho MMA mi jde box nejhůř, jo. Takže já kdybych šel do boxu, vole, s Rytmáčem, pičo, tak mi Rytmáč, vole, namlátí, chápeš? bych dostal přes zubu od Rytmáče, kámo, hej, to nechceš, vole. Peťa Rajf to prostě nechcou, no. Tak. Jo, Peťu Rajfou prostě, bohužel, jako se mnou, jo, jako se mnou ho nechcou. Peťa Rajf má být v kleši, já mu to hrozně přeju. Protože je to kamarád, já bych s ním i dal nějaký tréninky, jo, jednou bych přijel do Prahy já za ním, pak on za mnou, dali bychom tréninky. Jako to bych fakt jako rád, chtěl bych, ale on to má trošku složitější skrz soupeře, no, jako. Ale mu to hrozně přeju. Sparta nebo Slávie, hele, je mi to jedno, no. Mavar si strašně rychle podkopal půdu pod nohama, tam bohužel teďka nic, no. Tak, na kolika procentech už si zdrtil Diablo? Kámo, mám tam rozehraný všechny postavy kolem levelu 30, takže jsem tak v jedné čtvrtině hry teprve, ale se všema postavama, no. Rajf bych dal třeba se Žralokem, tomu nabídli a to Peťa Rajf nechce, že se nechce zahazovat s takovým člověkem, jo. Tak, šel by si s Alešem Lamkou? Aleš Lamka je o dost lehčí než já. To by se muselo nějak vymyslet, jo. No i když vlastně teďka co nasypal, tak měl kolem 90. Hej, jako kdybych já dokázal zhubnout na nějakých 97, 8. Když tak, Janí, zapni fukar. Jako možná, jo, no. No, ještě pár minutek a budeme se loučit. A to vám musím říct dnešní kratěočkou historku. Byli jsme nakoupit v Kauflandu. A prostě strašně vtipné, taková kravina a mě to úplně rozesmálo. Šli jsme do obchodu, do Kauflandu. Jsem šel s přítelkyní a ona šla zrovna vybírat meloun nebo něco, nebo koření, jo, koření šla vybírat. Jo, nebo meloun šla vážit. A já jsem stál jako na té hlavní cestě a tam byla nějaká Tomha, díky moc za 50 korun, Čekloud mě vyzval, abych k němu šel do toho podcastu, ne na zápas. Pokračujeme v příběhu. A já jsem stál na té hlavní uličce a přišla tam nějaká holčina, která už tak jako kolem mě jednou, tak jako nenápadně šla mladá holka, jí mohlo být kolem 15 až 20. A taková hrozně jako stydlivá, že? No a nakonec se odhodlala, přišla ke mně a jestli si se mnou, můžeme si dát fotku, prosím, říkám, jasný. Vzala, že jo, selfiečko, vyfotili jsme se a ona, děkuji, a já, za málo. A šel jsem za přítelkyní a prostě tata jenom viděla, že to sledovala, říkám, tak co, Jani, dobrý, za málo. A víš, úplně, a teď celou cestu, za málo, a teď cokoliv, co udělám, tak za málo. Mě to úplně připomnělo, jestli víte, jak jsou na TikToku takový ty reelsy, nebo něco, ty krátký kraviny, ne? Tak jak tam šel ten chlap s přítelkyní a on otevřel té jiné babě dveře. Thank you. A ta jeho přítelkyně, thank you. Tak večer, thank you. Ráno, jak se chlap probudil, jenom otevřel oči a tam ta jeho přítelkyně, thank you. Tak úplně to připomnělo tady tohle, no. A asi samozřejmě moje přítelkyně jako Janča dělala srandu, protože ona není prej vůbec žárlivá, říkám. Nevím. Za málo. Tak, vidím, že někdo poslal donate. Tomha, díky moc. A Ivory Malkone, díky moc. Díky moc obou dvou za 50 korun. Vážím si toho, chlapi. Máš rád Kamfita? Jo, ježišmarja, s Kamfitem jsem se viděl i naživo, kecal jsem s ním a jo, to je fajn člověk. Jestli bych šel s Immanuel a ne Nubi, vůbec nevím, kdo to je, ale už jenom... Tak nebo tak jeho cvičí, ale hrozně fajn. Vůbec neznám, ale jak vidíte, no, už to začíná.
Mary, díky moc za 20 korun. Zdravím, co říkáš na Detlif 410 od Honzy Jiruše. No takže to je... To už není člověk, víš co. Jako, to je samozřejmě něco neuvěřitelného a něco, co si zaslouží obrovský respekt, že jo? Tak jako chápeš, no. Máš Daku postavičku z filmu Pátý element? Ne, nemám. Máš rád Handyse? Já se omlouvám, nevím, kdo to je Handys. Musel bych vidět. Lukáši, díky moc za 20 korun. Bude Clash of the Stars 6 v Ostravě, jinak si super. Díky moc. Hele, asi jako jo, já fakt nevím. Jo, já fakt nevím. Ale vzhledem k tomu, že to říká spousta lidí, nebo že je prej snad někde nějaká rezervace, že to jde dohledat, tak jako asi jo, nevím. Nevím. Jestli vezme... Jo, to je Hofinger, Miláne, ježišmarja. Jestli vezme Psycho Michala, tak je to trapák. Ne, Psycho Michala nevezmu. A to je vše. Tak. Hele, Psycho Michala, zápas mezi mnou a Psycho Michalem bych vzal... On poslední zápas jako vyhrál, jo. A Psycho Michal full dře, když se posune, tak jako jo, ale... Hele, na rovinu, já jsem to říkal, já chci prostě teďka fakt jako těžkýho soupeře a ten by teďka těžký měl být. A on, jako, hele, pro mě to teďka bude výzva, můj aktuální soupeř, z jednoho důvodu, který vám nemůžu říct, protože byste už teoreticky z toho si mohli vyvodit nějaké věci a prostě zjistit, kdo to je. Ale prostě můj soupeř pro mě bude těžký soupeř z jedné věci, jo. Navíc má už tu minulost a tady tyhle kraviny, bla, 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 takže chápeš. Já se přiznám, vy to tady píšete, já se přiznám, že vůbec nevím, kdo je ten Immanuel a já to ani nepřečtu. Jo, takže jako nevím, omlouvám se. Tak. Já to zase posunu dolů. Přátelé, dáme 4 minutky, jo? 4 minutky a budeme se loučit. Kam by směřoval, kdyby nebyl Clash? Kámo, kdyby nebyl Clash, tak tento rok už bych měl po dvou nebo po třech soutěžích a jel bych v kulturistice dál. Jo, kdyby nebyl Clash. Každopádně řekl jsem to a prostě to platí. S kulturistikou už jsem prostě na dobro skončil a budu se, dokud mi zdraví bude sloužit, věnovat MMA, protože prostě na rovinu já z toho žiju. Prakticky prostě téměř. Jo, jasný, mám další, prosím vás, dvě, prakticky tři práce. Jo. Chápeš, jo, jako jednu plnohodnotnou, tohle, nebo, no pozor, prakticky, dvě plnohodnotný a jednu jakože, jo, ale, hele, prostě, hele, takhle, já jsem si, teďka to bude znít na myšleně, jo, ale já jsem si za ten rok v MMA dokázal vybudovat takový jméno, jasný, jsem amatér, nemám na profiky, všechny tyhle věci, já to vím a nikdy jsem neříkal, že mám na profiky, že zmlátil bych toho a toho, nikdy jsem to o sobě neřekl, ani neřeknu, dokud tomu tak nebude, což Bůh ví, jestli tomu někdy tak bude, jo, ale buďme upřímní, to jméno jsem si v MMA světě za ten rok udělal fakt jako hodně velký. Podívejte se na články, podívejte se na... Když vychází prostě někde nějaký, no články, kraviny, reportáže, když vychází videa a podobně, jako já tam jsem fakt často zmiňovaný mezi klasickýma jména, mezi klasickýma fighterama, což já si toho nesmírně vážím. A jo, jsem jenom amatér, nemám na ty profiky a tak dál, ale jako vidíte, že pokud jde o publicitu, tak jako chápeš. Jo? A, hele, a co tím chci říct, proč toho nevyužít prostě, jako... Vemte si už jenom teďka ty spolupráce, co mám díky tomu, Hayashi, jo, teďka Upfood prostě, jo, a tady tohle. Do toho samozřejmě ten biznis, jo, prostě to sype peníze i z jiných věcí a tak dál. Jako já bych byl hloupej, kdybych řekl, jo, tak si dám jeden, dva zápasy v MMA a budu pokračovat v kulturistice, kde v kulturistice jsem jenom ztrácel peníze. Ne, já pojedu MMA a pojedu ho, dokud mě bude sloužit zdraví, protože prostě mi to zaplatí barák, jako s takovou za pár let, chápeš? Jo. Tak, Danieli, díky moc za donate, díky moc za 50 korun. Viděl jsi video od Poláka, jak se ti omlouvá? Ano, viděl a už jsem se o tom tady zmiňoval, netřeba řešit. Jo, jako já, hele, já proti němu takhle prostě jako nic nemám, v pár věcech mě nasral v minulosti, když byl s tím Diegem, ale jako minulost, tím to pro mě hasne. Já nejsem ten typ člověka, který by prostě jako furt se něčím rejpal skrz minulost, prostě ne, jo. Jsem ten typ člověka, který prostě vrací. Když někdo začne pičovat do mě, tak já prostě mu to vrátím, jo. Na druhou stranu znám ty hranice,
nebudu vyhrožovat soudem a že z někoho ty vole vytřískám peníze, to mě přijde tak ubohý ty píčo. Jo, a podobné kraviny, ale prostě jo, když někdo do mě začne rejpat, tak já to těm lidem umím vrátit, jo, ale tam to byl Diego, zápas, kraviny kolem toho, minulost, jo, sice je to prakticky jenom měsíc, ale už prostě minulost, neřeším to vůbec, už je mi to jedno, jo, a i celkově, chápeš? Takže tak. Tak jo, přátelé, to bude pro dnešek všechno. Díky moc, že jste tady byli v takovém počtu. Bylo nás tady téměř 400 jednu chvilku, vážím si toho. A hele, pokusím se jednou týdně dávat tady tyto streamy, jo, kde spolu pokecáme. Každopádně, jako hele, teď poslouchejte velice dobře. Prakticky jako pár týdnů, dva páry týdnů, a pomalu zase všechno začne, chápeš, jakože tiskovky, tyhle věci, příprava na zápas, zkrácený je tady tohle, když už se to začne blížit, jo, samozřejmě humbuk kolem toho, jo, ale věřím, že jednou týdně na těch, ty už jedu 50 minut, že jednou týdně to živý vysílání si s váma udělám prostě, jo, pokecáme a tak dál. Moc si vážím vás všech, kteří jste dali like, kteří jste dali odběr, kteří jste poslali nějaký donate nebo se stali členy, nesmírně si toho vážím. Na Hero Hero, mimochodem i zítra vyjde další video, Hero Hero bonus pro mnohé z vás, kteří chcete vidět něco navíc, kde jsem trošku víc ostřejší, protože tam můžu být, tady ne, tady jsme family friendly. Na Hero Hero poslední video je třeba o Mavarovi, pak tam něco o Diegovi, pak o nějakých mých výzvách, o některých mých vyzývatelech a tak dál a tak dál. Psychopat Bejt Aleši, zdravím tě, akorát teda zrovna končím a prozradil jsem, že spolu jdeme na Clash 6 se zmlátit, no tak se nedá nic dělat. Přátelé, mějte se pěkně a zase tedy příště, hele, zkusím třeba v polovině příštího týdne nebo tak nějak, OK? Mějte se pěkně, ahoj. Ciao.